Jdeme po ulici Lužianecká a právě za chvíli zabočíme na legendární bulvár třída kapitána Jaroše, velice známá brněnská třída, nádherná, s alejí, kde se právě Konzervatoř Brno nachází. Tuto budovu jsme obdrželi jako provizorium v roce 1945 a od té doby Konzervatoř Brno sídlí právě zde. Dříve zde byl německý učitelský ústav a tato budova byla postavena a dokončena v roce 1872 a František Josef II. Ji tehdy slavnostně otevřel. Ale jak jsem řekl, od roku 1945 se Konzervatoř Brno nachází právě v těchto prostorách. Zde vidíme hlavní vchod se státním znakem a s logem konzervatoře. Takže vás zvu na prohlídku Konzervatoře Brno. Prosím. Takže se nacházíme ve foyer, ve vestibulu budovy konzervatoře a zabočíme doprava, kde se nachází právě nově otevřený a nově zrekonstruovaný koncertní sál Leoše Janáčka. Pojďte prosím za mnou. Vstupujeme do nádherné dlouhé chodby, která připomíná nějakou chodbu snad starobylého kláštera s tou románskou klenbou. A zde právě se mohou návštěvníci koncertů zdržovat, tady se potřesou rukou a zkrátka pozdraví se a jdou se potom posadit do nádherného sálu. A nyní se nacházíme před vchodem do koncertního sálu a toto je právě vchod pro účinkující a po těchto schodech stoupají naši mladí konzervatoristé a jiní umělci na pódium a zde se jim otevře ten nádherný pohled na dychtivé publikum, které očekává tady v těchto sedadlech. Kapacita hlediště je 210 sedících diváků, ale lze ji rozšířit ještě o dalších 20 mobilních sedaček, takže maximální kapacita je 230 diváků. Tady se nacházíme na pódiu, kam se vleze i menší orchestr, symfonický orchestr. Prostorově se tady toto pódium hodí nejlépe pro komorní hudbu, komorní orchestry, ale samozřejmě krásně zde vyniknou i solové recitály nebo třeba pěvecké recitály s doprovodem klavíru nebo jiné solové instrumenty, které tady s doprovodem klavíru mohou hrát. Na pódiu se nachází 2 klavíry, jeden Petrov, starší, a jeden novější Bösendorfer. Tento Bösendorfer byl pořízen před 10 lety za přispění Evropské unie. Ale momentálně se nacházíme ve stavu, kdy vybíráme klavír nový za podpory Jihomoravského kraje. Tento koncertní sál, ve kterém stojíme, je jedním z nejlepších sálů, troufám si říct, i v České republice, protože akusticky je zkrátka perfektně vymyšlen, vykonstruován a zejména pro souhru různých umělců se skvěle hodí. Všichni, kdo tady hráli, například kvarteta nebo komorní orchestry, právě říkají, jaká to je skvělá skořepina a na souhru je to výborné, že se všichni perfektně slyší. Zároveň posluchači si velmi pochvalují skvělou koordinaci mezi zvukem, který k ním putuje, a mezi pohledem. Většinou to známe z televize, že tam dochází vždycky k nějaké prodlevě mezi obrazem a zvukem, aniž si to třeba někdy televizní diváci uvědomují.
ale když se posadíte do tohoto sálu a díváte se na kohokoliv, když tady hraje, tak sebemenší pohnutí prstu okamžitě zkrátka slyšíte a je to prostě skvělý zážitek. Akustika byla spočítána tak, aby zde byl dozvuk 1,2 vteřiny a to opravdu při prázdném sále je. Pokud je sál plný, tak akustika je taková, že ten dozvuk nám klesá až na 1 vteřinu. Znamená to tedy, že veškerá produkce je tady naprosto perfektně a zřetelně čitelná a pro studijní účely je to v podstatě naprosto geniální, protože profesoři, kteří slyší své žáky tady zkrátka hrát, tak slyší sebe menší chybičku. Tento sál neodpouští naprosto žádné chyby, ale zas naopak se odmění svým interpretům tím, že se skvěle slyší a mohou hrát tím pádem velmi soustředěně, s požitkem mohou interpretovat a jejich souhra je prostě dokonalá a zejména i ladění tady nečiní problémy, protože se skutečně skvěle všichni navzájem slyší. A nyní bychom se mohli podívat, jaký pohled se naskýtá našim divákům, pokud se posadí třeba například až do horních řad. Ač to třeba ze spodu nevypadá, tak elevace, čili zvyšování jednotlivých řad sedaček, je velmi strmé a bylo naprojektováno tak, aby bylo využito celkové výšky sálu do úplného maxima. Tady, kde se nacházíme, tak v podstatě výš už nám normy nepovolují s podlahou jít, čili dosáhli jsme maximální strmosti sedadel, a což má v podstatě za následek ten, že pokud si tady sednete, tak člověk, který sedí před váma, tak má hlavu v podstatě o hlavu níž a v pohodě zkrátka vidíte až na pódium. Takže kdokoliv, když se tady postaví, tak v podstatě by mohl už skoro mít i závrať, protože skutečně je to velmi příkré a pokoušeli jsme se v podstatě navodit takovou atmosféru určité arény. Že to trochu připomíná takový nějaký polokruh a je to velmi strmé jako v nějakém řeckém amfiteátru. Takže zde nahoře v rohu sálu se nachází ovladovna, ze které může samozřejmě nějaký technik ovládat světla a zvuk tady ve zvukotěsné místnosti. Je to takto naprojektováno také do budoucna, až někdy na škole dokoupíme například nahrávací aparaturu, tak v podstatě by tady mohlo vzniknout docela slušné nahrávací studio. Teď se nacházíme ve vnitrobloku konzervatoře, kde byl umístěn nový koncertní sál Leoše Janáčka. Tady vidíme starou vlastně architekturu, která jak se pojí s tou novou moderní. Sál má připomínat klávesy klavíru. No a
okolní domy je vlastně zástavba z konce předminulého století. A tato pamětní deska nám připomíná, že konzervatoř Brno byla postavena původně jako učitelský institut pro německé učitele zde v Brně a právě v roce 1872 sem přijel císař František Josef I. A tuto budovu oficiálně jako německým učitelům zde v Brně předal. Tady se nacházíme před tablem profesorů konzervatoře Brno, které bylo aktualizováno právě ke 100. výročí. Takže tady vidíte prakticky všechny pedagogy konzervatoře a fotografem byl známý brněnský fotograf Zbyněk Maděryč. A teď vás vedu do druhého patra konzervatoře, kde se nachází klavírní oddělení a rovněž také herecké oddělení. Tady je velmi zajímavá věc. Toto je rukopis Leoše Janáčka. Ovšem ne, že by to sám jako maloval tady na zeď, ale podle rukopisu to namalovala jedna ruská umělkyně. A zjistili jsme, že tato skladba, která je na stěně, je z listů důvěrných druhého kvartetu Leoše Janáčka, 4. věta. A tady na obraze jsou naši nejslavnější herci, kteří absolvovali konzervatoř Brno, hudebně dramatický obor. Takže u mě v ředitelně visí podle mě nejhezčí vyobrazení Leoše Janáčka od umělce Mikoláška. Myslím si, že je to nádherný obraz a Leoš Janáček na něm má takový výraz porozumění a pochopení pro těžkosti práce ředitele. Takže dámy a pánové, jménem ředitele konzervatoře a celého vedení školy vás co nejsrdečněji vítám na našich koncertech. Přijďte, podívejte se na vycházející hvězdy. Probíhají zde nádherné koncerty, plné energie a dá se říct mladického nadšení. Mladí umělci mají spoustu pozitivní energie a myslím si, že na všechny návštěvníky našich koncertů zde čeká nádherný kulturní zážitek. Těšíme se na vás. Nashledanou.